Klára Šeďová, pedagožka z Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Na Ústavu pedagogických věd vede výzkumnou skupinu, která se už více než 10 let zaměřuje na výukové komunikace a její efekty. V úspěšném grantu zkoumala vztah mezi charakteristikami výukové komunikace a vzdělávacími výsledky žáků. V tomto projektu jsme se zabývali souvislostí mezi tím, jak se žáci ve vyučování zapojují do komunikace s učitelem a se spolužáky a tím, jaké jsou výsledky jejich učení. Jinými slovy, zajímali jsme se o to, jestli platí, že ten, kdo ve vyučování více hovoří, více zdůvodňuje, více argumentuje, se toho také více naučí. Povinné školní docházce stráví všichni podstatnou část života, současně ale stále není vědecky dobře podchyceno, co se ve školním vzdělávání vlastně děje. Nás ve skutečnosti zajímá, jak to udělat, aby se žáci naučili co nejvíce. A vycházíme přitom z jednoduché úvahy, že to, co se ve vyučování po většinu času děje, tak je vlastně to, že někdo s někým komunikuje. A snažíme se tedy zjistit, jaké efekty přináší různé typy komunikace ve vztahu k žákovskému učení. Myslíme si, že je nesmírně důležité tady vlastně tyto věci zkoumat, abychom mohli zkvalitnit žákovské učení. Základem výzkumu byl terénní sběr dat ve školách. Výzkumníci prováděli pozorování přímo ve výuce, natáčeli videonahrávky výuky a dělali rozhovory s učiteli i žáky. Pro sběr dat byla vytvořena ve spolupráci s Brněnskou fakultou informatiky i nová aplikace. Jejím prostřednictvím bylo sledováno, jak žáci v hodinách mluví. Nám to vlastně sčítá jednak celkový čas toho daného žáka a jednak nám to taky ukazuje, kteří žáci mluví třeba po sobě, reagují na sebe. A nebo to byla taky naše druhá část, součást toho našeho kvantitativního měření. Jsme ještě měřili kvalitu jejich výpovědí, co znamená, nás vždycky zajímalo, jestli ten žák byl vyvolán učiteli nebo nebyl vyvolán, jestli reaguje sám autonomně, jestli reaguje ten žák na učitele, to znamená na jeho otázku, nebo reaguje na nějakého spolužáka, což je méně časté. A nejvíc, co nás vlastně zajímalo, co je ten kýžený jako produkt té výukové komunikace, je, když ti žáci používají argumenty ve svých výpovědích. Takže to bylo pro nás důležité, proto je tady i to tlačítko na to, aby se vlastně u každého žáka identifikovali v reálné hodině, přímo vlastně na tom místě, co nejpřesněji, nejspolehlivěji, jak dlouho mluví a jakým způsobem vlastně po té stránce kvality ti žáci mluví. A na druhé straně jsme měli výsledky ze znalostních testů u těch žáků, tak jsme mohli uplatnit postupy víceúrovňového matematického modelování. Jejich smyslem bylo odhalit, do jaké míry žákovská řeč vysvětluje úspěšnost v těchto znalostních testech. Celá studie je i v mezinárodním kontextu velmi ojedinělá. Hlavním výsledkem výzkumu je dokázání premisy, že žáci, kteří ve vyučování více hovoří a více argumentují, se toho také více naučí. Data také ukázala, že silné zapojení žáka do komunikace může kompenzovat i znevýhodnění daného rodinným zázemím. To, že žáci mluví, je důležitější než to, že dávají pozor a vlastně sledují pokyny učitele. Dokonce, když jsme klastrovali různé skupiny žáků podle toho, jak dávají pozor a zároveň jak mluví, tak nám vyšlo, že skupina, která více mluví a méně dává pozor, je úspěšnější než skupina, která více dává pozor a přitom zůstává ticha. A konečně jsme ukázali, že to zapojování žáků do komunikace je mechanismus, který může zmírňovat nebo kompenzovat handicapy domácího prostředí. V pedagogice se dlouhodobě ví, že školní výsledky žáků velice silně záleží na jejich socioekonomickém statusu. A ta naše data ukázala, že vlastně ta míra zapojení žáků do komunikace tady tu souvislost rozbíjí. To znamená, jestliže ten žák je z rodiny s nízkým socioekonomickým statusem, ale ve škole hojně hovoří, jeho výsledky se razantně zlepšují oproti spolužákům, kteří nehovoří. Studie byly publikovány například v časopise Learning and Instruction a měly značný mezinárodní ohlas. Výsledky výzkumu budou využity i v dalším vzdělávání učitelů. Dlouhodobým cílem našich výzkumů je, aby měli také aplikační přesah, což se nám daří na dvou úrovních. Jednak ty hlavní nálezy zprostředkováváme v rámci pregraduální přípravy učitelů na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity a potom s nimi pracujeme v rámci dalšího profesního rozvoje učitelů, kde pořádáme například workshopy.
My si toho ocenění nesmírně vážíme. On je to vlastně vůbec první pedagogický projekt, který byl takto oceněn za celou tu dobu, kdy je ta cena udělována. A já to vlastně chápu jako určité uznání toho, že pedagogický výzkum, výzkum ve školách je pro společnost a její vývoj prostě vitální věc. Ve svém výzkumném snažení budeme samozřejmě pokračovat. My jsme vlastně v tom oceněném projektu specificky narazili na takovou jako zajímavou žákovskou skupinu, a to je skupina tichých žáků, kteří jsou vlastně znevýhodněni ve vzdělávání právě tím, že se nezapojují do komunikace, že nehovoří. A v tom navazujícím projektu nám jde vlastně o to sledovat specificky ty tiché žáky. Ten projekt je pojat jako intervenční, to znamená, my společně s učiteli budeme pracovat na tom, aby oni se začali do komunikace zapojovat více, a budeme sledovat, jakým způsobem se to propíše do jejich vzdělávacích výsledků.